Zdárec lidi, moje jméno je Jinjin a vítám vás u dalšího Falloutu. Dneska budeme pokračovat, jak jsme minule skončili, že jo, s naším Paladin Dancem, tak já jsem na livestreamu to zapnul, s tím, že bohužel teda byli jsme tam na místě. Ale jediné, co se v podstatě stalo, my jsme tam vyšli a já jsem to ukončil, aniž bych věděl, že už je konec příběhu, nebo konec mise jako takový. Takže on nás přijmul do Bratrstva Oceli, to za prvý, za druhý nám dal, já nevím, to je, když to bude ona, to bude ta laser riflka, co nám dal. Tady hlensta, jak vidíme. Svinňáci, vole, padají k zemi jako svině teďka. Oh, chcípni. Píčo, vole, tady máš. Dárec. Easy, vole, tak tady s tím to bude krásně. Teďka máme úkolík dostavit se... Kurva mina! Tohle bolalo. Teďka máme úkolík dostavit se tam k němu, zase zpátky do té policejní stanice, uvidíme, co nám tam bude chtít říct. Další mina do kundy, ty vole, už mě nebavíte, vole. Zasraný miny, kurva, to auto vybouchne, pozor. Debile, vole, to auto bouchne. No, teď to říkám, kurva. No, minule na livestreamu, teda teďka v sobotu, jsem to na chvíli zapnul s tím, že jsem říkal, že si dáme Subway, to je pod... Token, jo, dobrý. Že si dáme nějaký stavbičky a takovýhle věci. Chtěl jsem, teda, něco jsme postavili, trošku jsme něco potunili a blabla a podobně. Nicméně problém bylo to, že nějak nám řekli, že už prostě nemáme místo, vole, nemáme prostor pro to stavět dál. Mě malinko teda nasrali, abych se přiznal. Týpně zmrde. Ale přišel jsem na to, jak to vojebat. Existuje bug, kterým to jde, takže... Takže jsem to udělal, akorát je to na delší dobu. Ale kurva. Vedle, vole. Cípněte. Do píči, já si tady přebijím, vole, já jsem myslel, že je mrtvej čurák. Můžeš prosím zemřít, děkuji. Tak. Takže to uděláme určitě, aby jsme mohli postavit ten náš zasranej, ty vole, hotel, s tím ještě dobrej. Dobrý nápad padnul na streamu, že ty vole, prej Jinjine, udělej tam most, vole, z jednoho, z tadyhle z toho prostě, udělej most do další budovy, jo, kurva, to udělám, to bude super, jako dobrý nápad minimálně. Každopádně, když jsem postavil most, to já vám to ukážu potom ještě, tak mi to napsalo prostě, sorry, nemáš místo, smrde. Si říkám, do píči, udělej tady stavění, ty vole idioti, a dej tady takovýhle omezení, že prostě nemůžeš stavět, jak dlouho chceš. No, píčovina maximálního kalibru, co vám budu povídat. Jsem ráda, že jsi naživu, no to já jsem taky rád, nicméně žiju, vole, díky sobě, ty kunda. Ahoj. Co říkáš, zmrde? Já si myslím, Paladine, já si myslím, že... I won't let you down. Já si myslím, Paladine, že mě nechtějí. I promise not to let you down. You don't have to prove anything else to me. Getting that transmitter was enough. So you decided to stay, huh? I expected you to take your payment and run. Not proving sarcastic. Jseš nasranej, vole, že zůstávám. Trouble stopping muties and ferals. I don't need something else to worry about. Reese, that's enough. Říkám, vole, ten mě tady nerad vidí, čurák. And you need to understand what it means to be a part of the Brotherhood. We're not soldiers of fortune. We're an army, and we've dedicated our lives to uphold a strict code of ethics. If you intend to stay within our ranks, you need to obey our tenets without question. Jasný, to není problém. Ten voják, vole. Jasný. I give you an order and you follow it. It's as simple as that. Now, before I release you to Halen and Reese for your assignments, there's one last order of business. From this moment forward, I'm granting you the rank of initiate. This is only a training rank. I'm not permitted to grant ranks any higher than that. Kelly, díky. Thanks are necessary. Just continue excelling at your duties, soldier. Ad Victoriam initiate. She doesn't even know what that means, Halen.
ad victorium means to victory. In our eyes, defeat is unacceptable because we're fighting for the future of mankind. Our rallying cry is more powerful than any weapon you could ever carry. Remember that. Now, I need you to report to Halen or Reese for your next assignment. Dismissed, soldier. Vypadni, vojáku. OK. No tak když bojujeme za budoucnost lidstva, tak to je kurva prostě zajímavý, to mě to láká. Takže dobrý den, vole. No, s tebou nemluvím, vole. Ty seš mi sympatická. Why hate me? I wish we could see eye to eye. Reese only sees one thing. Reese. Bleeds brotherhood. It's all he cares about. It's his family. It's his whole life. If anything else comes into the picture and gets in the way, he shoves it aside. Ah, budu pryč. Out of his way for now. That would be best. Give him time. He'll come around. So, are you ready to take on your first assignment? Jasný, vole, jdeme. Ready. Great. Let me explain what I need you to do. One of the Brotherhood's most important duties is the recovery and preservation of technology that was lost when the bombs fell. I have a list of locations that contain artifacts we need you to recover in order to have them cataloged and studied by our scribes. Here, this should cover all the information you'll need to find your first artifact. Good luck, and be careful. Be careful. Dobrý, mapa updatovaná, takže... Recover the haptic drive, vole, ukaž to. Jo. Tohle chceme, tohle nechceme, nechceme a tady to chceme. Kde to je? Ukažte ten mapkins. Tady jo. Tady to mám sebrat, ale... Nebo tady? Kurva, proč mi to ukazuje? Tyhle z tohle. Bedford Station, dá se tam, jo, dá se tam fast travel. Já nemůžu fast travelovat odsaď, jo, no to si děláte prdel. Pičuráci jedni, vole, počkej, kde se tady leze pryč. Tady tudy, že jo, jasný. Pryč, jdeme do Cambridge. To nechápu, proč nemůžu z baráku ty vole fast travelovat. Nic mi za to neplatí, nicméně po dlouhý době jsme objevili fakt výborný juicy. Don Simon se to jmenuje. Doporučuju, 100% všechny možné příchutě. Stojí sice trošičku víc, ale jestli vám jde opravdu jako o chuť a tohle jsou úplně výborný, nedoslazovaný. Dobrý. Takhle zavěšený vojáků. Nějaký jetpackčník, ne? Co to má na zádech, ten bude lítat, čurák. Jo. VDSG katalog. Boost. Libovět, jo. Takže tady oni se dají přidávat nějaký boostíky do těch armorů. Já jsem trošku čekal, teda jako, že nám nedají hned základní, teda nebo už finální verzi. Hlavně si myslím, že těch verzí bude k popiči hodně. Čili, momentálně, se tohle za... Hej. Jsem si říkal, ty vole. Co je tohle za jelenou lamy, ty vole, čumte na to, kurva, dvě hlavy, šest nohou do piči, fuj. Fuj, to se mi ani trochu nelíbí. To jsou nějaký, jo, to jsou ty krávy, ty necháme bejt. Ale je večer, ty vole, mohli by tady na nás skákat nějaký ghoulové zajebaný. Jo. No a ty jsme připravený, mám pistolku, vole, kde je můj péro čurák, vole, sluhoň. Musím najít morčátko, někam mi zmizel pejsek, ty vole, ale... já si myslím, že bude asi na té pumpě, jestli jsem ho omylem neposlal sem zase zpátky. Já jsem ho posílal jako do Sanctuary, ale nejsem si vůbec jistý, jestli jsem ho omylem neposlal ty ven tam na tu zasranou pumpu. No, uvidíme. Ej, tamhle někdo je. Mrde? Můžu si nějak? Můžu. Co když do sejmu? Zasah. Čuráku. Zasah. Co? Nemáš ruku, co? Tak co nohu ti ustřelit? Aj po něm, že jo, pohoda. Ej, tady je druhej, ty vole.
piča vole, rozpadni se ty zmrde. Za chvíli tímhle tempem nebudu mít žádný náboje, ty vole, jak se mu kutálí ta hlava tamhle dole. Dobře. Vypadá, že jsou tady akorát ghoulové, no uvidíme, nebo jsou tady ghoulové standardně v noci. To bych spíš asi věřil. Ej, další ty vole. Čuráku. Haha, nasrat. Počkej se, když se to trošku oddálíme takhle. By mohlo jít, to by mohlo... Píčo vole, jsem se tě lek. Se ho vylekal jako prase, ty vole, jak lez nahoru. Tak co pak je to tady? Nějaký pičky vole? Je někdo živej? A? Dobře, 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 dobře. Hidden vole, jsme schovaný. Kurva, to nevyšlo. Piča. Sem pojď, tady máš zásah, zásah. A ještě jeden. Zásah. Do černého vole, výborně. A jak vidíte, on je krásně podpaluje, funguje to dobře ty vole. Já chápu, že teda ten morčátko, tak on by naběh, do jednoho se zakous a podobně, ale tak tohle to mi přijde taky docela jako v klidu. Feral vole. Kurva. Feral ghoul. Pojď sem. Torzo, torzo, noha. Prostřelená noha, můžeš běhat vole, nebo nemůžeš běhat, nevím, je po něm. Přijde stejně, že... Ale kurva. Ho, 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 ho. Co si to kecal, Bobby Pain vole, to chci. Hm. Aj piča. Zmrdi. Pistolkou na vás. Ty vole, to je... Aha, to je nějaká automatická, dobře. A stříbrná vidlička, pojď sem. Stříbro se hodí. Tak, kde pak to máme? Tamhle. Haptic drive, to je ono. Jo. Take, vole, beru. Ty vole, granáty, mina, tactical heavy pipe. To nepotřebuju. Světlíček. Revolver, revolver rifle, taky nepotřebuju. Dobrý, takže vypadá to, že tadyhle jsme to vykradli. Pohodička, Beaufort Station. A kde je tady ta sračka, vole, tady. Můžu se tam fast travelnout, děkuji. Protože neřeknu, kdybych měl nějakýho koně, nebo aspoň tu čtyřhlavou krávu, ale ty vole, takhle po svých mě to úplně jako neba. Asi bych tím víc nafarmil, to věřím. Ale, já si myslím, že těch příležitostí farmit ještě bude. Jo, nevím, jestli jste si všimli. Součástí toho hacku, aby jsme mohli mít neomezený stavení, tak je i to, že přehazuju zbraně do steše zpátky a takhle. Momentálně jsem ty těžký nechal ve steši, takže by nás nemělo trápit to, že budu přetížený, protože mám s sebou opravdu jenom pár zbraní, které používám, konkrétně teda teďka ty laserovky a tady ty syntelský. No a prostě ty zbraně od těch zmrdů. Tak tyhle. A tohle vole, to vypadá jako hodně dobrá ta motorová pilomačeta divná, ty benzínová. Dobrý. Tak, dobrý den. Zmrde. Tak, kde pak je tady pan Paladin Dance? Ne, já jdu vlastně za tu holkou, že jo. Jsem našel první součástku. Opět těžký to nebylo teda. Mě zajímalo, proč se to tak dlouho načítá vždycky, ty vole. Jaký je poladěný, ty vole. Úplně nevěřím tomu, že by mi to nezvládal komp. Tak, můžu? Vstávej, ty kundo. Jasný. Peníze. Go check in with him. I'll have another mission for you when you're ready.
Paladin? Haló, pane Paladin? Dobrý den. Máš pro mě něco? To víš, že jsem ready. Was there a rescue mission? No. The Brotherhood doesn't have the resources or the manpower to conduct a search like that. Everyone who signs up for a recon mission knows the risks. Our lives depend on our training and on each other. But if a team is lost, we honor those who give their lives in the line of duty. We have a responsibility to find out what happened to them, if we can. Skvělý, takže jsme malinko takový jako pošahaný týpci. Monitor your radio for distress signals. All recon teams are issued distress pulsers that put out a short-range homing beacon. If you can acquire a signal, you should be able to trace it to its source. Takže najít signál. Skvělý, no, takže banda fanatiků tady. Ty píčo, na mě moc nečum, vole. Ty mi nevěříš, vole. Má hajzle. Tak, jdeme je najít. Čurák, vole. Nebo já říkal, jak mi nevěří, ani mě ještě neviděl v akci. No, nebo možná vidělo, proto mi nevěří. To by bylo spíš trefnější. Kurva. Takhle mě podceňovat, to se nedělá. Tak, kde tady mám koho pojebat? Tady jo. Search for the recon team. Ty vole, to bude... Fast travelem sem, nicméně ty jo, jo, ale ona nebyla noc teďka, že jo, my jsme vylezli ven a už bylo skoro ráno, bych řekl. Což by znamenalo, že bychom možná nemuseli být úplně jako na hřbitově plným kůlu. To by mi neudělalo dobře na penách. A jestli víte, co tím myslím, úplně nerad bojuju proti 68 kůlům na jednou, kor s mojí mužkou. No, díky bohu, že tam mají to automatické zaměřování. Co seš ty zač, ty píčo, ty vole. A den, to je krásný. To je pěkný počasí, akorát počasí na to chodit tady po nějakým zasraným hřbitově, to se mi líbí. Protože takhle mi to nevadí. Takhle je to OK. Tak, já si tady schovám zbraně tady. Ať tady nebuřím rozruch. Nebudím rozruch, teda buřím, ty vole, taky mluvím jak debil. Kurva vole, neumím obejít debilní strom nebo co? Chováme se. Ticho. Haló, je tady někdo? Nikdo kurva nikde. Žádný zmrdi. Žádný kokotiny. Zajímavý. Jsi za mnou, vole, píčo. Ten zase jede, vole, pomalu, čurák. Já se na něj nevyseru. Šlech, lag. Guten Morgen. Jak jsme daleko? Kousek. Kousíček. Autosaving proběhl, takže něco se tady asi děje, nebo jsme přilezli do nějaký lokace zase nový. A přišli jsme do lokace levitujících koster. Já vám to ukážu. Až se nám to načte. Co to je? Haló? Haló? Zajímavý. Se to štíplo a najednou se přede mnou objevil tady ten autobus. A tamhle nějaký zmrt. Nevím vůbec, co to je zač. Zmrt či zmrdi. To vůbec nevypadá přátelsky, tady ty lidi. Já můžu zadržet dech, ty vole, no to jsem kokot. To jsem nevěděl. No, asi si s něma nebudeme úplně zahrávat, co teďka? Jdeme se podívat trošku tady dál, protože si říkám, že tady ty hoši, ty si servítky neberou. Ej, do píči, vole, zasraný komáři. No, tak pojď, vole.
A foj, vošklivý komár. Bleh. Ty vole, těch je. Hajzle. Zemři. Zemni. Kurva. Cipni. Vošklivý komár. To pěkně nechutný velký. Foj. Jste mrtvý, vole. Já se jenom obávám, že to slyšeli ty... Že to slyšeli ty kokoti tamhle vzadu. Ne? No jo, běhaj tam nějak divně. Běhaj tam, jako kdyby zaslechli, že tady prostě zabijím komáry, no. Nicméně ty vole, tady to mi docela vybere tyhle náboje, musím říct. Jo, opatrně. Tyhle, co je? Ty čuráci střílej nebo co? Po sobě tady? Koukněte na to, tyvo. Co to do píči bylo? Hej! Pejsek, vole! Mutant Hound, vole! Tady máš, ty zmrde! Tady máš druhou, třetí! Hajzle jeden! Hele, už jdou po nás, ty vole! Už jdou po nás, lidi! Kurva, on je tady! Tak, pojď. Aha, nemám energii. Píči. Můžu si dobrat, díky, životy! Jít životy! Ty vole, já mu vůbec neubírám čurákovi. Trošku. Hajzle jeden, vole, ještě že mám tady toho kokvorta, ty vole. Human Jaw, to nepotřebuju úplně. Děkuji, nechci. Nicméně vidíme, že dají se ustřílet čuráci. Sice tady byl jenom jeden, jako bejt jich tady víc, tak asi žeru hlínu. Se trošku obávám. Navíc jsem dostal tečku od někoho, ty vole, jestli to byl on, tak nevím. Každopádně celkem mi nandali. Jsem tam málem zemřel. Nějaký sere, jak jsem zvyklý z her, ty vole, že když už tak vám začne svítit červeně obrazovka nebo něco. Tak, signálek. Distress. Hej. To jsem nechtěl úplně. Vážně, jo? Co tady mám najít za rádio? Hej, co tohle za kundu? Feralt Ghoul Roamer. No, sejmem ho, čuráka. Ježišma! Zrej! Těch je nějak mordy. Do prdele, kolik jich je. Tak vážně, jo? Viděli jste to, jak najednou běželi jako armáda. 1,96%. Kde s nima bojuješ? Tady, jo? Ty smrdi! Ty pěté! Ty vole, buzerante! Signál lost, já to chápu, ale mám tady, vole, nějaký věci na práci, kurva. Nemři! No a nemám náboje, vole, výborně, džinžine. Prděle, vole, kde mám toho svýho hajzla? Tady ty žiješ, jo? Už nežiješ, hajzle. Tak, to doufám, že ti stačilo. Signál 10%. Jdeme dál. On se rozbil. Vy zmrdi, vy jste mi zabili robůtka, ty vole. Koukněte na ně, jak je rozbitej. Co je, kámo? To je čumí a odpočívá normálně. Ty píčo. Pěkný, pěkný. 30% signál, dobrý, takže jdeme dál. Já se podívám, jestli nemám nějakou jinou zbraň, ty vole, protože to vypadá pomaličku, že si tady jako vyplejtvám všechno a budu mít hovno, že jo. Tak, no, to je ono, to je tohle z toho, že jo. Autority, vole, až mi to dojde, tak si vezmu normální pistole a potom mám píču.
51% signál. Jdeme správně. 85% signál, tak jdeme dál. No, ty vole, ne. Tak 58. Tím pádem to je někde tady a nevím, jestli doleva nebo doprava teďka. Takže by tady. 89. Co pak se vám to tady stalo? To asi můžu vypnout, že jo, to rádio. Až necháme ještě náhodou, kdyby náhodou. Co je tady? Nábojníky. Unlock, vole. To jako, to se na to podívá, že jako víš, že to neotevře, že jo, nebo co, ty vole, kurva. Piča. This one too. No? What happened here? OK. Bychom měli. Ty jsi asi mrtvej, co, kámo? Ty vole, píča, džinžine, vole, musíš šetřit. Useless, vole. Tak jo, vypadá to, že půjdeme říct Paladin Dencovi, že... ne, já potřebuju nejdřív tohle, že jo. Kde je ten holotape, vole? Píča, vole. Náboje, ne. Co to bylo, vole? Nebo tady? Ne? Ne. To je normálně jenom rádio, jasný. Battlefield holotape, OK, no, tak to bude v inventáři někde. To je asi ne. Klobouk, jo, ukaž to, kde je tady inspect. Pěkně ošklivý klobouk teda. Dobrý, ve vejpnech to asi taky nebude, že ne? Nine? By dávalo smysl. Healování taky ne, takže to bude někde to je... Aha, tady. Pět na jednoho, jo. Knight Astlin. Move, ty vole, to asi nikam už nedošli, co? Super. To se asi mám, no tak půjdeme se podívat tady, co to tady pro nás má. Trading card. To nám tam poví něco pěknýho. Tam najdeme nějakou věc, ty vole, tam najdeme někoho živýho, oni se nám odvděčí, že jo, budou nám kouřit péro, ty vole. Od rána do večera, to už vidím, ty vole, co to je za německý vojáky, ty vole, čím to na to, on se ještě hejbe, ty vole. Blalalalala. Dobrá lidi, já doufám, že se vám tady ten díl líbil, já to tady utnu, příště se podíváme dál v úkolu, hezky pěkně. Tak jo, jestli vás tady ten díl bavil, určitě si nastavte odběr, pokud mě neznáte, můžete dát like, komentáře, podobné věci. Já se na vás budu těšit příště. Moje jméno je Jinjin a zatím si mějte krásně. Čau. To mi tady budeš poloučit. Ty kundo, ty vole. Pojď Bůčku, běhej, vole. Běhej Bůčku. Daj nebo tě, ty vole, až tě chytím, tak tě s tím, kámo. Udíkej. Nasrad, vypíči, vole. Prdele. Triple kill, vykundy.